Největší problém, já tvrdím, ani ne pět let, bude vyjet z Janišova na hlavní silnici. Nejen o dopravní obslužnosti, ale i o dalších problémech vsetínského Janišovského údolí se mluvilo na setkání občanů s vedením města. Narazili jsme tady na několik věcí už z minula, o kterých jsme ani tak jako přesně nevěděli, takže se budeme muset zaměřit také na stav mostků, protože toto údolí je specifické, je úzké a je tady potok, takže to je především na stav mostků a na odvodnění zdejších luk. Další problémy jsme zjišťovali i u některých účastníků diskuze. Například v této uličce několik let chybí dokončit asfaltový povrch. Při té akci, jak ta cesta vešla byla, nám bylo slíbené, že tam budeme mít asfalt. Je. Tak sliby, jak se vždycky říká, trvají 30 roků. Problémy, které občany v Janišově trápí, chce vedení radnice řešit. Ne na všechny, ale budou v městské pokladně peníze. Sepsali jsme všechny tyto problémy nebo připomínky občanů a budeme jim muset dát svoji prioritu. Ne všechny budou realizovány tak brzy. Takže podle sestavení priorit, no a co, kam jinam bychom měli dávat peníze, než právě do obnovy a údržby našeho majetku. Na setkání se také mluvilo o městské hromadné dopravě, kdy místní nejsou spokojeni hlavně s typem mikrobusu, který sem zajíždí.